Hej, hej, lidstvo, je čas na další rychlou rekapitulaci věcí, co se děli na Targ a NEP videa, co se k vám pravděpodobně nedostali. A šance je rozhodně za poslední týden vyšší. Budeme rozjíždět dny od 29. října do pátku 4. listopadu. A máme tady přechodný měsíc. A víte, kolik kusů kontentu jsem vyhodil za tenhle týden? Tour furt si máknul a je toho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 kusů kontentu na 7 dní, na to se napijem. Yeah. Protože mě hodně chytlo streamování a nebustil jsem kontent, tak se pojďme podívat na jednotlivý kousky. A asi ten nejsmutnější za ten minulý týden je poslední Game Marshall, který ve svých popiskách neměl žádný velký jméno, což způsobilo naprosto jednoduše to, že ho vidělo pouze, ach, ten nový interface YouTube, jak úžasně špatný, 1800 views. Rating 169 versus 1 kňu. Ja, to video nikdo neviděl. Protože tam byly hry, sice všechny jako nový, nově ohlášený, nově blížící se, jako jo, ale nobody cares, protože to nebylo Call of Duty. Na což odpovídám hnedka následujícím videem z pondělka. Modern Warfare 22 je jako Rings of Power, nenávidí vás a předlohu, aneb moje velice ostrá kritika singleplayeru Modern Warfare 2022. 698 ku 19 kňu fanboyů, 9000 views za čistý týden, ja. Překvapivě nejúspěšnější video na hlavním kanále, bože, ta Valerie je taková hnusná držka. A univerzálně spousta lidí tvrdí, že to je první recenze, kde člověk nepodlízá té hře do prdele. A bylo samozřejmě ohromně úspěšné. Kdo by to čekal? Má to v názvu Modern Warfare neboli Call of Duty. Suddenly to vidělo skoro 10 000 lidí. Jaké překvapení. No, pak tady máme rekapitulaci z minulého týdne. Co se týče efektivity sledování rekapitulací, tak ta nedala ani 1000 zhlédnutí. Má 934 ku 0. Steel Range. Neviděl málo lidí. Má tam asi 4000 zhlédnutí Big Sad, ale to je ještě o týden dozadu. To není topik dnešního videa. Že uvidíme, jak dlouho. Já bych ty rekapitulace chtěl dělat pořád, protože pořád mi píšou lidi, že se to k ním nedostává, musí si to tak neskutečně berlivě hlídat, co vydávám. Hlavně, co vám uteklo z tohohle, z toho týdnu, protože to bylo 12 kusů kontentu. Samozřejmě je tam pár streamovacích, takže těch hodin tam nalítalo hodně. Ale stejně by mě to zajímalo, kolik vám toho uteče, když vydám 12 věcí za 7 dní. No a následující vysoce úspěšný video, což mě těší, že série to, co je, když se tam objeví zajímavý titul, tak je prostě dobrý, je Total Conflict Resistance, což je, jak jsem to nazval, je výstižný, Mount and Squad Abrams, protože tato hra, ta je built different. Ano, vezměte Mount and Blade a udělejte to v moderním světě a je to trošičku lepší než ta šílená hra Guerrilla Warfare. Samozřejmě v fiktivním světě, protože nemůžeme žádný národ urazit. Vidělo to téměř 7000 lidí za 5 dní a rating 415 ku 6 kňů. A ano, ve hře byl Abu Hajar, který nás smahnul RPGčkem. Pfoum! Abu Hajar, you almost smoked us! Málo komentářů, ale lidi určitě láká tenhle ten styl hry, což není se divit. Sandboxový military hry, který kombinují Mountain Blade, Total War, Squad a tyhle ty hříčky. To je prostě dobrý nápad. Tak tu máme epizodu strýčka Torfulda versus Nemoc, co zastavila Targ, kde povídám o tom, jak, ještě teďka mi to doznímá mimochodem, jsem celý týden nemohl pracovat, protože jsem přišel v ohlas a byl jsem v horečkách s rozpadlým skeletonem, že jsem nemohl udělat ani 10 kliků, aniž by se mi neprolomilo moje exoskelet. Ten uspěl ze 4400 views, je to 4 dny dozadu, 422 ku 13 kňů na stričkovi Turfuldovi, to jsem zase řekl něco, co někoho urazilo, těžko říct, ale komentářů je tam afo, protože stříček Turfuld je i diskuzní video, co se komentářů týče. A ano, už mám vymyšlenou další epizodu a možná se na ní vrhnu dneska, když mi zbyde čas. Pravděpodobně zbyde, takže dnešní týden, teda tento týden, dnešní týden, to je věta, která nedává smysl, sousloví. Se můžete těšit na dalšího strýčka Turfulda, protože mám další topikus. Tak jo, jdeme dál. Ach, regresivky, o těch mám co říct. 5700 views, úspěšný, 382,23, ale úplně zadarmo toto video, ano? Jelikož zítra probíhají americké primárky, tak jsem byl potlačen a na 90 dní mému kanálu byla odebrána spolehlivost uploadu, to znamená, že musím všechny svoje videa nyní dávat pod komiternu. Což způsobuje absolutně ekonomický propad Tartaruskas, protože
No já vám, já to, o tom bude ten strýček Torvald, protože vám přečtu, co se stalo s těma regresivkama. Ono mi to napsalo, je to v edukativním smyslu to video, ano, ale někoho by to mohlo urazit, někomu by to mohlo ublížit, jak? Fyzicky určitě ne. Tak jsme vám sebrali monetizaci na tomhle videu a ještě jako bonus, ty regresivky, co jste udělali před týdnem, jo, ty jsme zpětně demonetizovali taky ze stejného důvodu, že by to mohlo někoho blížit, takže tam mám hate speech a mám tam extrémní vulgarity. V prvním minutě videa, takže to fakt jako nevím, co tam stalo. Samozřejmě odvolat se k tomu nemůžu a do února mám videa v YouTube vězení. Takže jo. A jelikož regresivky jsou vždycky v top 5 nejvýdělečnějších videí na Tartaruscast z minulého měsíce, zabírají příčku 3, 4, 5. Na prvním místě je samozřejmě, na prvním místě z minulého, a to si provedeme s tou strýčkem Torval. Každopádně je to doslova krádež několika tisíc měsíčně z mý tvorby, protože regresivky na YouTube vydělávaly brutálně a byly ověřovaný, jenomže YouTube si zase vymyslel, že mě bude kritizovat nový pravidla. Zase si něco vymyslel. YouTube, Ilone, na Twitteru si udělal krásnou věc. Kup YouTube. Máš na to, jsi nejbohatší člověk na světě. Znič Google, znič Alphabet, please, do it for freedom. Každopádně pojďme na pátek. Tam jsem dal video z našeho výletu do slovenského letiska i ostravského letiska. Na Slovensko jsme jeli kratší dobu než na Ostravu, protože Ostrava nemá normální spoj. To uspělo z 3400 views, což je málo, ale je to... Tady to píše 2 days ago, že to nejsou plný 3 dny. 308 ku 7 kňů a sum komentáře jsou tam. Takže jo, tohle je zase jedna z těch adventure videí, co jsem si byl, protože máme GoPro. A ano, na Slovensku byli raptoři, kteří jsou strašní kempeři. A v tomto videu můžete vidět, jak je raptor tankovaný Tatrou. Behold, raptor papá z Tatry. Protože hodně afterburnovali a palivo bylo málo. Tak, to by byla hlavní tvorba. Lord the Villain, teda Game Marshall 63, Modern Warfare kampaň kritika, Valeria je držka, je tam jiný charakter, jo, třeba Gravese. Rekapitulace, minulé rekapitulace, to, čo je Total Conflict, Resistance, Stříček Turfut a nemoc, co zastavila Tark, Rakušanová cesta za historickým znemožněním, regresivky, které zničili Tark na 3 měsíce, zase. A raptoři jsou kempeři. Teď je čas na streamy. První stream, který byl vyskočený 28.10.2022, teda to byl natočen 28.10.2022 před 9 dny uveřejněný. Že před 9 dny? Dává to smysl? Nedává to smysl. To je jedno. Děláme to správně. Battlelord je awesome a ten první stream uspěl s 6400 views po 9 dnech své existence, 267 ku 1 kňů. A sum komentáře, protože hraně za Bradna Hererixe je super zábava a dokázal bych to streamovat absolutně většině a dali jsme si to i jako včera jako bonusový stream a na všechny ty banroll streamy lidi chodí a mě to neskutečně baví, takže there will be more. Tady jsme přetáhli snad i 500 lidí na tom prvním streamu. 380, 380, 370, no tak možná 400 to bylo. Does not matter, much fun. Následující byl vyhozený záznam z 21.10. před 8 dny. Turful vs. Battletech Extended 4 má slabý 2000 zhlednutí 107 k 8 a je, tam se toho moc neděje a jsem pomalu připravený se k tomu Battletechu zase vrátit, protože ten single player tam prostě dohraju, takže je. Každopádně zájem je o to minimální, ale ty lidi, co to sledují, jsou takový ty loajální, jako komunita Battletechu v Čechách. Je jich extrémně málo, ale neskutečně to zasazení žerou a o tom to je. Also, he dead. Jo, tady pan Ruk mi umřel. A já byl very angry. Další. Impromptu stream, jedný z nejlepších her, který nikdo neznáte, protože jste se nepodívali na Redax a nesledujete moje streamy, protože to dělám v bonusovém času, kdy chodí málo lidí na streamy. Artušovský legendy na streamu. Naprosto úžasná věc. V tomhle tom záznamu byl chat absolutní fire. A jo, koupeno a dohráno. Tuto hru vřele doporučuju. Všichni to zbožňujou, samozřejmě žádný komentáře, nic. Tyhle ty skvělé hry nemají žádný trafik, ale byl udělen ještě jeden záznam streamu, ten budu muset uveřejnit nějak tenhle ten týden. A ještě jeden stream dám z dohrání tyhle ty hry, protože mě to tak moc baví a taky bych ji dokázal hrát furt dokola, protože ty hlášky, co tam padají, jak filmový, seriálový, komiksový, jsou super a yes, bylo to streamováno sobotu odpoledne, byl to odpolední streameček.
Poledňáček to byl, jeden by mohl říct. Yes. A bohužel teda 2000 views, což je více než Battletech, 125:1. Ale ten trafik je prostě dead. People must talk. Jdeme dál. Další impromptu stream jako bonusový byl v tu samou sobotu večer ovšem. A to bylo Heroes 4 Ultimate s modem Ultimate s jedinou armádou proti 7 městům a nějak. Lidi mi říkají, jak to mám hrát, a přesto s jednou armádou jsem porazil 7 měst. Trvalo mi to 4 hodiny, ale vítězství jsem dotáhnul. A bylo to vysoce nervní. A velký highlight tohoto streamu před 4 dny uveřejněného, který byl přechodit streamovat z 29. do 30. října, bylo, že tento večer v 10:30 nás navštívil sériový vrah v komentářové sekci a zval mě, ať si jdu s nima nastřílet. Že chodí 4x týdně na střelnici, což jsem se automaticky brutálně smál, protože kdo na to má kurva peníze 4x týdně chodit na střelnici a jako strašně drsně drillovat a být nejlepší. Yeah, no. Tady bylo komentářů hodně. Nejlepší komentáře, co to je, na což jsem odpověděl, svíčková. Hero 4, much fun. 2600 zhlédnutí, což samozřejmě není moc, ale je to hra, kterou pomalu nikdo nezná. Hero 4 spousta lidí přeskočilo, já ne, protože mají podle mě nejlepší soundtrack a nejlíp vypadající ten terén, protože já u Heroesů preferuju ty hry, které jedou striktně 2Dčko a ten terén tam prostě vypadá božský. Tenhle zrovna takový božský nebyl, protože jsme byli jako v mágovských zemích, ale já, I love it. No a jako finále máme první záznam našeho MechWarrioru. A nip, yes, much fun. Teďka jsou chlapci zaúkolovaní tím, protože jsme se v neděli samozřejmě pokusili streamovat druhou epizodu. A stalo se nám to, že jaksi Vampík a Raynor přestali fungovat. Umřelo jim to. A teďka chlapci aktivně diagnostikují, čím to je, aby jsme mohli ve streamování pokračovat. Ten non-content stream jsem vám vyhodil na dnešek, protože to je hodina a půl toho, jak se škrábeme hlavu a rozebíháme se proti zdi, protože nemáme nejmenší tušení, proč to borcům nefunguje. Mohli jsme hrát jenom já a Zerg, to znamená polovina obsazení, což je bad. Dopadně, opět má to Battletech Spirit, 2800 zhlédnutí není na stream moc, 171:2 kňů. Ale když se podíváte na lidi, co ty Battletech baví, tak to neskutečně žerou a lidi si to chtějí koupit. A nemůžou najít můj link na ten modpack. Stačí napsat Tartarus Battletech na workshopu a najdete to. Na streamu, nevím, co se děje. Každopádně, tohle je všechen content, který byl odstreamovaný a odprezentovaný v Tartaruska za poslední týden. Ve streamech to byl Bannerlord, první stream, Battletech HBX Extended 4, Artušovský legendy první ze 3, Heroes 4 Ultimate, jedna armáda versus 7 měst, a MechWarrior, jak já s oblibou říkám, MechWarrior 5 Mercenaries, první stream, a doufám, že se vrátíme zpátky do toho dost, protože všechno to je nahláškovaný a ta parta, s kterou jsme se stali na tohle streamování, je mimochodem na absolutní optimum. Absolutní optimum. 3 fandové Battletechu, já, Zerg a Raynor, a vampira, který to nezná, ale úplně luxusně se tam stávají eventy v té hře. Maximální fun. Doufám, že to opravíme velmi brzy. OK. A tohle už by bylo všechno, takže nezapomeňte podporování Tartaruska skrze Piky, skrze Patreon, skrze Superchat, Super Thanks a prostě jinými slovy, dejte mi svoje peníze. Kupte si moje nože na skandinov.eu/Nordblades, ale do objednávky nezapomeňte napsat v kódu Tartaruskast, abyste dostali 4% slevu. A mně se to přičetlo do provizí, protože jinak nepoznají, že jsem to prodal já. Uvidíme se u dalšího kontentu, protože musím teďka jít makat. Šalom.